nás už jsme dorazili do ráje Švejdagounu, to znamená do Yangunu, jedno z největších měst, teda největšího města Barmy, Myanmaru. A vlastně jedeme přímo na to jezero, i tady s těma slušnýma lidma, s různě krásnýma přelivama, s krásnýma úsměvama. Tak začínám. Jsme tady u takového jezírka v Yangunu a tohle je zóna lásky. Všechny auta jsou nastartovaný, řidič jaksi tady není, jo. Všechny jsou vyklimovaný a tak nějak zóna lásky, řekl bych, že se tam provádějí immoral nějaký aktivity, jo. Prostě slušně oni tam jebou. Všechny nastartované auta s klimou zapnutou. Tak se podíváme na naše osazenstvo. Kuchají se romantikou, oni jsou zklamaný, že auto nemají, no. No, procházíme dál a vidíte furt stejný obrázek. Nastartované motory, jako auto se moc nehejbe, ale asi má zřejmě stabilní podvozek. Tak se pomalu, ale jistě blížíme Jagonskému Švejdagounu. To je tady docela rušné. To je jasný, no. Já chci pytlík. Co s ním budu dělat? Tak jsem jim to politicky vysvětlil a jednoduše to vzdali. Ano, chci pytlík. Nechcem pytlíky. Je to jako na boty pytlíky, aha. Holky a kluci, právě jsme tady u Švejdagounu. Je to tady moc hezký. Švejdagoun je dost velký. Nejde se nám ani do záběru skoro. Ale je to všechno takový stejný. Prostě. Holky jste tady našli kámošku. Jako jo, kouzlo to tu má, ale nějak se jim to nepovedlo skloubit. Tady lampy, jo, vidíte, tady, to jsem taky nezapadá, tady to. Ježišimarja, no, takže jako je tady spousta pozoruhodných věcí. Přelidněno totálně. Vstupný 8000 švejdagonských peněz, jo. Dáme si asi siestičku. Tady druhý barevný. Ten mramor ze slavnou o 2 cm asi. A já končím spoj. Byl jsem upagodovaný.
tak, dámy a pánové, tohle je Švejdagon 20. prosince 2015 ve 4K. Dámy a pánové, tohle je noční Švejdagon. Trošku nám do toho září lampa, ale osvětlené je fakt pěkně. V rychlosti ještě jeden vstup, poněvadž tady máme svíčkovou párky. A těch je zřejmě za každou jednu dušičku jedna svíčka. Pěkné to je. Dámy a pánové, tohle je trošku jiný level cestování, stísněný dopravní prostředek, jak je tady obvyklý. Chvíli jsem měl půlkou těla venku, jo? Ale jinak dobrý. Ty zvykneš za chvíli, že takhle se cestuje úplně normálně. Tak jo, tohle je krátký vstup. Dámy a pánové, hlásím se vám z Expressu v Barmě. Tady další účastníci zájezdu. Teda kolika Už naladěný. teda tohle? Je tady skoro klimoška, tamhle na stropě. Jo. A ten vlak nemá víc tříd, takže to bude určitě první. Ty lavice dřevěný jsou jaká třída? Třetí, jo. Třetí třídu to má, jo. No jistě, tohle je úplně luxus. Ano, myslím, že jsme vyvinuli maximální rychlost jízdy. Řekl bych tak 6-7 km hodině. Běžná chůze se tomu rovná. Tak, uvidíme, jak překonáme tu 300 km vzdálenost tímhle strojem. Tak, zrovna se nacházíme ve vlaku, mířící pryč do Pánu. Tak, já bych vám chtěl říct, že už jsem trošku na prach, ale jinak je to docela dobrý. Ten vlak se zrychlil asi tak na 60 za hodinu, takže bychom tam za 10 hodin mohli bejt, jo. Chicken room už jsme vypili a koulu taky, včetně mandarinek, jo. Takže už nemáme nic, tak nám nezbývá nic jiného, než dokončit zábavu a jít spát. Hello, my name is Philip. I am from Austria, and you're on drugs. Wait a second. She's now taking a test here. Yes, that's a lot of Muslims. You are drunk. Yeah, funny. Better. Sadist masochist.